Armáda České republiky nasadila více než 3000 vojáků, kteří působili jak na hranicích, s tím, že samozřejmě do toho se připojili v následujících měsících odběrové týmy, které působily ve všech 14 krajích. Myslím, že jsme ukázali občanům České republiky, že nejsme jen armádou bojovníků, ale i armádou odborníků. To je opravdu celý soubor opatření, které jsme museli se nově i naučit, zejména součinnost s civilními složkami, a byli jsme v podstatě schopni nastavit funkční model řízení, analýzy, predikce zdravotních hrozeb až po ten efektivní zásah k tomu, aby jsme zastavili šíření. Tak jak vždy, armáda je tam, kde i občané České republiky potřebují, že my jsme si museli okamžitě zanalyzovat vzniklou situaci, která byla pro všechny složky úplně nová, a přijmout zásadní rozhodnutí. Samozřejmě tady jsme součinni přímo s ministerstvem zdravotnictví, ať již vydávání mimořádných opatření, například sjednocení neboli digitalizaci celorepublikových systémů. Když to řeknu na příkladu, laboratorní vyšetření, uvádění, když to řeknu, osob do karantén a v podstatě následně dezinfekcí, případně přijetí dalších opatření. Tvořili jsme jakýsi most mezi těmi chytrými nástroji a celkovou organizací systému, což si myslím, že byl zásadní přínos armády. Tuto organizaci bychom rádi v tomto funkčním modelu předali ministerstvu zdravotnictví, protože to je jednoznačně úloha tohoto rezortu. Myslím si, že jsme se naučili mnoho v součinnosti s ostatními rezorty. Za nás jednoznačně Armáda České republiky svůj úkol bez zbytku splnila.